Nemáte náhradní žárovku? Jak to v ní hučí? A svítí? Co? No, svítí, ale jak to v ní hučí? Půjčte mi. To je dobrý fígl. Máte v kapse baterku, co? Sám jsem baterka. Plus. Minus. Energii má každej. Každej strom. Každej balvan. Jinak by nic nefungovalo. Takže, jako já jí měl, najednou jí nemám. Tak, tak. Myslím, že to cítí. No, výborně. Podívejte, jako by někam ukazoval. On opravdu někam ukazuje. No, já říkám, totální ztráta energie. Já ji zkusím. Vysa, to víte, že by to šlo, ale mi to krádeš. Čert vem ten váš pokus, ale jestli při těm zneužijete energii z lidí, cokoliv zneužijí, bude mi vrátce do... Srovnávat. A ty trenérky taky, jo? Taky.